Takže dobrý večer. Lex dohrán, takže dneska pokračujeme v něčem jiném, protože dneska jsem měl fakt docela náročný den a jsem fakt vyždímaný a utáhnej. Tak dneska to bude něco, kde nebudu pořádně muset nad ničem přemýšlet, řešit žádný příběh, nic. Máme tady koupený novější stroj. Začal jsem v Elite Dangerous na nějakým delfínovi či na něčem takovým, nebo ne, na Howlerovi, potom na delfínovi, který jsem měl čistě pro převoz turistů, teďka jsem si koupil takovou víceúčelovou větší loď, kterou si postupně upravuju. Mám ji teďka naloženou nějakýma kabinama pro cestující, ale do budoucna ji trošičku ještě přeupravím, prostě abych ji měl spíš jako na průzkum vesmíru, různých jednotlivých systémů. A tak teďka hlavně jezdím ze dvou takových zajímavých lokací, které jsou určené hlavně na vydělávání. A to je teda stanice v Robigu systému. Buď to tady ten Hauser Ridge, nebo je tam ještě jedna těžební stanice. A vozím turisty směr... Co? Jakže se to jmenuje? Se na to podíváme. To je ono. Dosotej se. Ono, to je přesně ono. A mezi tím si dáváme dokupy prostě loďku, lepší motory a tak dál a tak dál. Nějaký kompromis, prostě čím to osadit, přitom řeším. Takže teďka tady budu řešit tadyhle z ty trysky. Bych jsem si tím nějak extra ještě neskracoval i schopnost doskočit do určitý vzdálenosti. Uvidíme. Chci se podívat, v tom Sotisi by měli mít 6Ačkový trysky, tady ty nějaký. Uvidíme. Jestli, jak to potom bude vypadat. A vezmeme, nabareme nějaký pasažéry, zaletíme tam. A přitom se tam zastavíme na té jedné základně. Dons Inheritace. By měla být. Prostě to vezmu kolem a hotovo. Uvidíme. Tak, tady si vybereme něco za nějaký rozumný peníze. No, není ono, tohle taky není ono. Tady skoro za 2 mega. Jo. Co chceš, je vás 8. Ekonomy. Milion 200, milion 800. Taky 8 a taky ekonomy. Tady Milion 30, tady Milion 180, Milion 130. Ahoj, najte, jo, dneska se mi prostě nechce
o ničem přemýšlet, jsem utáhnej, unavený, takže si prostě dneska dám takovou jenom bezmyšlenkovitý politávání a vydělávání kreditů. Tady je ještě jedna za 1,5 milionu. Vezmeme asi tuhle stůl. Ještě jsem dneska dovyklízel nějaký pytle a krabice se stěhováním, postupně to ještě odmazávám, ještě něco likviduju, takže jsem fakt takovej utáhnej, takže říkal jsem si, mám tam ještě připravený nějaký klasický RPGčka, už nový, ale dneska se mi prostě nechce nad ničím přemýšlet ani. Takže myslím si, že teďka pár dnů prostě budou jenom poletuchy v elitu tady. A potom se zase vrhneme, mám tam toho, co, lamače trůnů, nebo Thronebreaker od těch. No, honem zaklínače z té série. Takže na toho se určitě mrknu, sice je to taková polokaretní hra, která mě asi úplně dvakrát nebere, ale ten příběh je tam prej fakt dobrý u toho. Takže si to zahrajou si to v té verzi, kdy se dají přeskakovat ty boje s těma kartama. Aby jsem se hlavně koukal a prošel si tím příběhem a potom tam mám ještě další věcičku. Ale to až za pár dnů, až budu víc vyodpočatej a bude mi fungovat lépe mozek. Sedm ekonomy. Jo, tak to je v pohodě. To máme. Tam je málo lidí všude. Tak, beru. Naplánujeme cestu. Trošku. Elite je daleko víc propracovanější v tom systému, v té. Máš tady prostě jednu jedinou galaxii, sice vlastně naší, ale prostě to jsou miliardy a miliardy hvězdných, jo, vidíš, každá tečka je vlastně jedna hvězdná soustava. To jsou prostě miliardy a miliardy světů a za těch já nevím kolik let, 6, 7 nebo kolik je Elite na světě, je prozkoumaný, já nevím kolik, 1 nebo 5% prostě toho ze všeho. A není tady absolutně žádný příběh, nebo jako něco maličký, takový questíky příběhový tam jsou, ale je tady asi lepší výběr z lodí, který jsou tak nějak jakoby trošičku, není to v takovým tom. No Man's Sky je takovej trošičku víc. Ty lodě jsou tam takový jakoby do komiksovata. Já nevím, jestli mi rozumíš, jako jsou takový jako víc jakoby vejmysl mi přijdou, než tady. Sice tady je to taky jako vejmysl, ale. Já jsem No Man's Sky kdysi hrál, ale strašně rychle mě to omrzelo. A krom toho vlastně tady vlastně ta mléčná dráha, ta galaxie je dělaná s důrazem na vlastně realitu. Na to, co opravdu známe prostě v naší mléčné dráze. Samozřejmě je tam pár systémů, které jsou jakože vygenerovaný a udělaný jakože přímo pro tu hru, ale pokud si, já jsem si
Už je to pár dnů, co jsem si četl ten článek o tom a nechci si to cucat z prstu, jestli nějakých 70 nebo 80% je to prostě opravdu jako realita, to, co prostě víme dát a co je prostě vědecky prokázáno, tak to tak prostě je. Já nevím, mě tyhle z ty hry jako vysloveně nebavěj, jako rychle ztrácím u nich zájem právě proto, že tam není žádný příběh nic, jo. A u toho Elitu je jedna věc, která je u mě jakože plusová, a to, že to je vlastně částečně jakože reálný. A ta možnost prostě prozkoumat to, proletět to, podívat se, jak vypadají prostě černé díry, jak vypadají různý systémy, jak vypadají prostě, jak vypadají kvasary, jak vypadají neutronové hvězdy a takový jako právě to, že je to jakoby odraz té reality, mě tady na tom láká daleko víc, než na tom No Man's Sky, který je vlastně de facto úplně celý prostě vymyšlený. No. Nabereme tebe. Nabereme tebe. Víš co, já jsem odkojený hrama od Egosoftu, kde prostě byly super příběhy k tomu vesmírnému simulátoru její vždycky. Už teda teďka ten poslední je vlastně jenom obyčejný sandbox. Takže to šlo úplně kolem mě, tam je akorát úplně nepatrná dějová linka. Ale tady je ještě něco. Okej. Beru. Tak jo, a letíme. Jo, ten funguje. Už jsem to párkrát někde viděl, že to někdo používal. Ale jako... Nemyslím si, že to je pro mě nutnost. Já stejně neřeším žádný složitý ovládání ty lodi, používám vlastně autopilotáže, používám prostě veškerý ty pomocníky. To, nad čím většina těch profesionálních lidí, co třeba Elite hrajou, ohrnujou nos. Nepoužívejte autopilota, nepoužívejte autodokování a podobně.
Já to neřeším. Já si to prostě v pohodě takhle řeším a jako klidně se v pohodě takhle s tou myší rozhlídnu, zatímco mi vrčí autopilot. Já sluchátka nepoužívám. Jo. Takže to nemám kam dát. Odboural jsem je, že už to prostě nechci používat. Maximálně na braille, že bych si to připevnil. Podle různých návodů jsem ještě si tady všimnul, že prostě jsou tady dvě soustavy, když máš potom už dobře upgradenutou loď. Já ještě nemám tady tu loď vůbec upgradenutou, takže mám jenom malej doskok. Tak seš schopný vlastně skákat z toho jednoho systému do druhého a vozit turisty, takhle jak je teďka já vozím. Vlastně máš to na jeden skok a když máš potom vlastně dobrou reputaci s tou frakcí, tak potom už ti ty mise třeba hážou, já nevím, že potom jedním skokem třeba uděláš 20, 25 milionů kreditů. Já pomaličku teda se teprve grindím a vylepšuju si teďka tady tu loď, protože vlastně to je první větší loď, kterou v té hře mám. A postupně si ji upravuju tak, aby potom jsem ji měl vlastně nejenom na vození turistů, ale právě i na nějaký průzkum. A prostě se s tou hrou tak nějak zžívám, no. Už jsme skoro tam. Ještě jednou si to vezmeme tady. Píčku si přitankujeme. Tak většina těch soustav má, že jo, nějakou centrální hvězdu.
Mimochodem do Solu jsem se ještě nedostal, protože to je vlastně na povolení. Musíš mít dobrou karmu. Musíš mít prostě nakloněnou tu frakci, aby ti udělali povolení se tam vůbec podívat, ale to mi bude trvat ještě 100 let, než si nejdřív vylepším tuhle tu loďku, tak jak si představuju, a potom se tam někdy půjdu podívat. Jo, reputace, to je to slovo, ano. Tak, jo, moment, já to si to dřív proskenuju. A vždycky mi ten jejich satelit, ten maják, kam ty turisty mám vozit, se mi tam neobjevuje. Kde seš? Sirius Atmospheric, to je ono. A. Ano. A seš schovaný někde zatím. Jasně, tamhle. Trošku, to potom nepřepálíme, bychom potřebovali uhnout a zase pohoda. Jako tohle z toho, vzhledem k tomu, jak jsem říkal, že jsem odkojený tím Egosoftem a těma jejich X-game různýma a tam frčí ten autopilot úplně jakože úplně jinak, nebo tam prostě zadáš lodi, hele, leď tam a tam, tamhle přistáň a odleď tamhle. Tady to nemají, tady mají prostě jenom takovýhle pomocníky za letu. Tak jako já to prostě používám a vůbec se za to nestydím. A je to pohoda. Tady teda už toho nemám co moc okoukávat, protože tady už jsem byl asi 100 000krát, takže... Tady není tak, i když třeba tamhle mám nějakou neprozkoumanou soustavu něčeho. Ale to prostě fakt budu řešit, až teprve budu mít tu loďku dovypiplanou tak, jak chci, a ještě udělaný engineering, který mi potom vlastně bude přidávat, já nevím, dalších 10 světelných let ke skoku a tak dál a tak dál. To všechno mě teprve čeká. Elite je tak postavený prostě, tady máte prostě galaxii a dělejte si, co chcete. Takže jako, já jsem úplně v pohodě. Mě to nějak netrápí. Taky je to, víš co, taky je to možná i trošku jiný, když prostě to nehraješ klasicky klávesnice myš, ale když máš prostě už výbavičku, prostě ty dva joysticky na to, že jo, jeden tady ti ovládá prostě ten celý pohyb a potom na druhým si ovládáš ty rychlosti a tak dál, tak jako potom možná, že to je vhodnější a rychlejší, ale mně to přijde prostě takhle daleko snazší, prostě to celý tady takhle si naklikáš prostě a ono si to udělá samo, pohoda, ty se prostě jenom kocháš, jenom to sleduješ. A prostě fakt u toho relaxuje, že jo, mám puštěnou no DMC hudbu, prostě chillovací v pozadí a pohoda.
Mě to ani nějak extra neláká, jako si tyhle ty věci pořizovat, protože prostě nějak neplánuju to hrát nějak jakože drsně, masakrálně. Fakt to chci hrát jenom takhle s načil. Nějaký prozkoumávání, koukání se a ani mě nějak neláká, nelákají nějaký ty přestřelky a podobně. To, jako... Jsme zpátky. Jo, moment, já jsem, ještě než půjdeme úplně zpátky, já jsem se tam vlastně chtěl zastavit na té jedné stanici kvůli těm tryskám se podívat, jak by to vypadalo, jak se jmenovala. Dons. Počkej, uvidím jí tady. Tohle není ona. Tohle je ona. Sem se půjdeme podívat. A zase zapneš super cruise assist a pohodička. A už se zase jenom kocháš. A nic neřešíš, teda řešíš, kdyby náhodou tě to posílalo někam do planety nebo podobně, tak aby si to trošičku skorigoval, ale jinak pohoda. Jo, ale já to chápu, najte. Chápu to, že jsou lidi, kteří jsou do toho opravdu hodně zapálený a potom vlastně tohle to speciální, tyhle ty všechny speciální rozhraní chtějí a jako rozumím jim, že jako jo, pokud se do toho někdo fakt zažere, chce to hrát takhle, tak jako jo, je to v pohodě. To je to stejný jako lidi, kteří třeba hrajou, já nevím, třeba ty klasický závodní simulátory s autama, s formulema a podobně, že jo, tak jsou taky schopní si pořídit prostě ty volanty a tady ty všechny vedlejší peripetie prostě za strašlivý peníze. To jsou hlavně tradice. Jej, a už dlouho. Když pečeme cukroví společně, to mám ráda. Moje Vánoce, když si dám super dobroty. Když se všechno krásně třpití. Pro mě? Přesně tyhle chvíle. Na všechno, co je pro vás důležité, jsme tu my. Teď víc než kdy jindy. Protože na vašich Vánocích nám záleží. Tesco. Hmm.
Tak. Budeme se dolů. Kneme se. Ale oni za to chtějí strašlivý peníze. Zase to bude přes nějakých těch 16 mega a to bude možná tak, že na to budu mít. Ale jde mi hlavně o to, jak to bude zátěží. Tak. 6 Ačkový. Kolik mám teď? 19,7775. No, jsou těžký, no, potvory. Čescečka. A ještě ke všemu. Ještě ke všemu mi na to nestačí napájení, protože já mám jenom tuhle tu omezenou tam mraženou kvůli váze. Abych mohl skákat dál. Jsem si tam dal tuhle tu nižší. No, ještě asi chviličku vydržím. Tady na těch. Ještě něco málo víc vydělám, potom se pustím do toho engineeringu, abych si vylepšil tohle z toho FDSko, teda FSDčko. Tak. Každopádně tady je mají. Ahoj Kovo, vítej. Mě ven, hnedka na to šlápnem. Jo, ono to je přímo... Můj skok je schovaný přímo... za tou... stanicí. Někde. Jo. Jasně. Moment. Ne, ono se mi to ještě nepřeplo. Teď. Je tamhle, pohoda. To je pohled. Tyjo, fakt bych se chtěl jednou dožít toho, že tohle to bude úplně normální a takovýhle lodě budou v pohodě a takhle si prostě člověk bude moct kdykoliv vylítnout do vesmíru. Tak, koukal jsem, že Maskovi to dneska nebo včera pěkně žuchlo dolů. Jak se jim trošičku později spustilo brždění asi než mělo. Měli trošičku tvrdší přistání než asi chtěli, ale je dobře, že jim to bouchá teď. Svým způsobem
je to tak dobře, protože když by jim to nebouchalo teď a začalo to potom dělat brikule až potom s lidma, nebo když už prostě by měl přijít nějaký ostrý provoz, tak to asi by nebylo úplně OK. Tak aspoň díky tomu budou moc vychytat všechny ty mouchy. Jo, tady z toho se zase nedá tankovat. A pryč, pryč. Trošku moc teplé. Doma. A tankujeme si tady. To nepřehnat, moc se neuškvařit. Už letíme moc blízko. Je tady trochu teplo. Čírám se nám čoudit z panelu trošku. Pod 50, potom to odpálíme. Další kreditky doma. Pak je.
Bude schovaný někde. Ale ta stanice je uplynýho obraz schovaná až vlastně na okraji pásů, který jsou kolem. Ten superkruis mě občas navádí přímo do nich, takže vždycky si jí tady takhle nadletím, abych tam šel z nějakého jiného zajímavějšího úhlu. Tohle už bude stačit. Se mi párkrát stalo, že mě to přímo vyplivlo do toho pole těch asteroidů v těch pásech. Když jsem to nechal takhle srovně letět. Třískáte. Až 3 GB navíc vám nyní každý měsíc naservíruje můj tarif a vyzvednete si je v akce Můj T-Mobile. Více na T-Mobile.cz/Vánoce. Jdeme to odezdat. Šup. Oda. Jsou tady. Šup. A tohle sta. Máme tady potom další hnedka rovnou. 1 700 000. Tady taky 1 700 000. Do Siriusu 1 355 000. No jo, proč ne? Tak, co pak mi chcete? Pathfinder, ok. A reputace.
Jo. Si jdeme nabrat další. Můžeme tady s něčím pohnout. Spálně, jenom tak se tam podíváme, jestli tady něco mají. Jestli si tady něco můžeme upgradenout. Zbraně se zatím můžu vyprdnout asi. Tady na to taky, to mi akorát zbytečně bude zbíhat zátěž a snižovat schopnost někam doskočit. Co tady máte třeba? Tam je až sedmičkový power plant. Když to je teďka pro mě vlastně zbytečný. Je ta čtyřáčková, co tam mám, tak mě stačí. Pro to, co teďka mám namontovaný, tak mě stačí. Nepotřebuji si zdvíhat váhu a snižovat si potom ještě dosah toho skoku. No, myslím, že když potom si ty vyšší verze tady těch zařízení budu chtít pořídit, tak budu muset si prostě projít tím engineeringem a udělat si to vylepšení na těchto z těch zařízení. Abych je bez problému mohl používat a přesto si zachoval nebo vylepšil ještě tu schopnost někam doskočit. Jdeme ještě chvíli vydělávat. Milion 600, milion a půl a 1 900 000, cože? Takovýhle pěkný tady, všechno na Sirius Atmospherics. Tady je taky 1 800 000, hele. Měj se. Jo, 800, ekonomii 8, OK. A vy tady chcete... Aha, tak tebe neberu. To znamená, budu brát tady to. Jo, tady v pohodě. 5 lidí, jdu. 1 600 000. A 1 500 000 teda. Jo, tady je taky v pohodě. 8 lidí ekonomy. Akcept. 1 600 000. To by byl z těch 1 800 000. Ten je taky v pohodě. Tak.
An. Šup. Zpět. Vyzvednout kabinu. A jdeme na to. Connection error. Kým to hapalo? Tak, mám nabraný stále mise, Znovu naplánovat trasu. A znova, dáme si repete.
moc blízko. Celkovo, už byly nějaký bedínky? Nebo ještě furt ne? Ještě stále odoláváš? Stále odolávám. Dneska jsem musel kupoval jsem vnitřní anténu na televizi na podzemní digitální vysílání, protože tady v tom bytě jaksi majitel zadělal společnou televizní anténu. A je tady satelit, ale mně se za něj jaksi nechce platit a nechci jakože se na černo někde připojovat k tomu satelitu a nechci ani platit za nějaký internetový nebo kabelovky. Protože já tu televizi zapnu, já nevím, jednou, dvakrát možná do měsíce a platit kvůli tomu si nějaký UPCčko nebo nějaký satelit mi přijde fakt zbytečný. Snad mi bude tady fungovat anténa. Takže další investice. Tak ten rok je ve znamení akorát výdajů a kulových příjmů. Takže to nakonec dopadne, že se možná na krabičky vyprdnu, ani si nekoupím žádnou. Ahoj, Rudinec. Mítej. Mimochodem, Kovo, protože tady máš moda, přišel ti taky ten sranda e-mail od Twitche, jak zase upravujou ty podmínky ohledně menšin a podobných záležitostí. Nejenom, že nesmíš, jakože, nebo musíš našlapávat na špičkách kolem toho, N slova a podobně, ale už je tam i spousta dalších věcí. Jako je dělat si třeba srandu. No, mě dneska přišel a bylo tam napsáno, že to dostali i moderátoři. Že to šlo i moderátorům. Ale už tam jsou takové věci, jako že si člověk nesmí dělat srandu ani z hledu třeba někoho. Prostě a takový jako další a další věci, jako Twitch začne být, nebo začíná být jakože opravdu hodně sterilní.
Dokonce i lichotky jsou špatně. Teďka jsou nebezpečný používat. Třeba někoho pochválit, že vypadá dobře. Když teďka jdou se chlapci podívat třeba na nějaký ASMR za Amourant a podobně, tak už by jí ani do chatu neměli psát, že jí to sluší. Prostě... Ach jo. Vzhledem tomu, že ještě nemám ani žádný zbraně, pořádně nic na tom, tak ani se zatím nemůžu vydávat na nějaký takovýto proskoum, protože tady je třeba proskoumání náhodných signálů a tak dál, může ten člověk třeba něco objevit. A všechno přijde až časem. Je fakt, že když jsem si to pročítal a prostudoval trošičku ty věci kolem té hry, tak je tady všechno jakože strašně na hodně dlouho. Ale vzhledem tomu, že tady zase není žádný, jakoby žádná endgame, tak asi vůbec o nic nejde. Naskenujeme jim to. Tyba, ani mi to dneska nemluví už. Viděl bych to ještě tak jednu, dvě takovéhle otočky. A potom to zabalím a půjdu normálně regulérně chrnět. Vertik.
jsme zpět. Vážení cestující. Vracíme se zpátky. Tak, teďka bude zase tankování. Tak. Jestli něco cosneme z té hvězdy. Nám je trošku teplo. To, pryč od hvězdy. Hvězdička, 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 strašně moc hvězdiček, NK200Q. Co se jí zač?
To je nějaká loď, aha. It happens. Si počkáme a už počkám si opět na varování o impaktu a ono nepřichází podivně, ale stejně to vezmu tady nahoru, pak si zase naletěl nějaký rozumný úhel. Thank you.
Tak, doplníme palivo, opravy, no, trošičku jsme se pohřáli tam. Ty hvězdy. Tak. Vystupovat, dámy a pánové. Tak. A tady další 1,5 milionu. Milion 200. Milion 300. Milion a půl. Druhý 1,5 milionu. Výborně. 1 a 2. A tady je další za 1,5 milionu. Sirius Atmospherix, to se mi líbí. Tady je dokonce 1:2. A je v pohodě. Tak jo. Dalších 5 mega bude doma. My tady chcete kdo? Pokládám, že zase reputace. Jasně. Milion 700, milion 902. OK. Milion 600. Další dva. Ten taky není hledaný. OK. Tady jsou znova dva. OK. Osm ekonomy. Osm lidí, taky ekonomy. Dva. Osm lidí ekonomy. Třikrát osm lidí do eko, chtějí jenom ekonomy, takže to beru. Šup. Vyzdvihnout. Tady byly dva. Za dva. Šup. Beru. To je ten druhý. Tady. Aha, ten je wanted. K tebe nechci. Co tady máme jako další? Tady je 1,7 milionu. Tak
57 snad. Tím 1,5 milionu. Tady je taky 1 700 000. 1 900 000. Jenom 900 a není Wanted. Je v pohodě. 8 lidí. OK. Beru. Počíme. Dáme si nějakých 5,5 kilometru. Budeme vzdálený, to můžeme spustit skok. Tady se dalo tankovat. Si trošičku přitankujem. Jo. Tohle už začíná být pohoda s tím vyděláváním. Když jsem vlastně úplně začínal, tak jsem si vybíral, tak jsem tam dostával mise, kdy vlastně člověk letěl tuhle tu cestu třeba sice jenom jeden nebo dva skoky s nějakou malou lodí, ale odměna byla třeba jenom 30 000 kreditů. Tohle je trošičku už o něčem jiném. No. Tady se teďka úplně v pohodě za tu jednu cestu člověk přijde k nějakým 5-6 megům, úplně v klidu. Thank you.
vytankujem. Se přiškvaříme. Ani se nepřiškvaříme tentokrát, to je v pohodě. Tam je nějaký požadavek určitě, že jo. Co tam má? Abych jim něco na cestu přikoupil. Jo, jasně. A tebe prdím. Ještě by mě zajímalo, tenhle ten Discovery Scanner, jaký má dosah. Zcela evidentně tamhle to není schopný načíst. Testující, připravte si foťáky, už budeme za chvilku na místě.
Tady přetlak turistů. Tak, hotovo. Míříme zpět. Já nevím. Vůbec nevím. Já jsem někde jsem narazil na nějaký návod s doporučením, že tady se nejlíp farmějí kredity. A nevím, jestli jsem si to čet už někde na nějakém oficiálním fóru. Nebo jestli jsem to zahlídnul někde v nějakém videu. Každopádně mají pravdu. Tady se farmí úplně v klidu, v pohodě, kredity bez žádného stresu. Takže jsem to vzal na autobusáka, ano. Ale už jsem tady viděl v chatu lidi, kteří psali, že objevili ještě nějaký zajímavější systém, který je velice blízko, jsou ty dva systémy, jo, tady se zase nedá tankovat. Takže člověk ani vlastně nepotřebuje mít engineering na tom skokovém pohonu a zvládá to na jeden skok. A že prej se to chová úplně stejně jako tady, ale nikdo nechce prozradit, který ten systém to je, kde to je. Já jsem se rozhodl, že prostě si nejdřív nafarmím tady kredity, že jo, nejdřív jsem to jel s nějakým haulerem, potom jsem lítal s delfínem, teďka jsem si prostě vzal tady toho krajta dvojkovýho. A prostě nejdřív nafarmím trošku kredity, potom se vrhnu na nějaký engineering a trošičku si ho upravím tak, aby byl schopný i fungovat i jako nějaký průzkumník a potom se vydám prostě na průzkum. A prostě budu, až budu schopný skákat, já nevím, aspoň těch 40 světelných let, no. Protože jestli se dostanu potom někam do nějakého ramena, kde prostě jsou potom delší skoky, abych nerad zůstal někde viset. Tak jako, žádný spěch, že jo. Tady není žádný endgame nebo něco takového v té hře, takže jako... A je to přesně takový to... V tom mi to vyhovuje, že částečně je to i jakože na reálném základu vlastně ta galaxie a
když je potom člověk jako třeba já, dneska jsem fakt vysloveně, jsem unavený, jsem vorovaný a nechce se mi nad něčím přemýšlet, tak prostě tohle je přesně taková ta hra, že nad něčím člověk nepřemýšlí, prostě si tady sedne, lítá od té jedné stanice ke druhé a prostě vozí tam ty turisty a farmí si ty kredity a klídek, má puštěnou nějakou chill music. A až budu nabaženej tím vším zkoumáním a průzkumem a pořádně se rozkoukám v té hře, tak potom třeba si začnu ještě vybírat i nějaký bounty mise a podobně. Velice příjemný, že vlastně tě ta hra ani nějak jakože netlačí do něčeho, musíš dělat tohle, musíš dělat tamto, musíš dělat ono. Prostě tu máš galaxii a dělej si, co chceš. A jak toho dosáhneš, je tvoje věc. To je naprostá pohoda. A taky potom ta druhá věc je, za jak dlouho toho dosáhneš, je taky zcela tvoje věc. Že tě vlastně nenutí ani ty vývojáři ty hry, hele, musíš teďka rychle tady to. Nemusíš. Dámy a pánové, vstaňte se, připoutejte se, jdeme na přistání.
Oda. Jdem to odevzdat. Šup. 2 mega roma. Další 2 mega roma. A skoro další 2 mega roma. Hodina, tak se mi to líbí. Tak kolik? Ještě dáme jednu otočku. Co tady vidíme? 1 700 000. Hele, tady jsou nějaký 2. Pohoda. Jsou 2. Tady je taky nějaký 2. To je druhý za 2. Třetí za 2. To je taky v pohodě. Všechno je to u jedněch. To je skoro za 3 tohle z toho. Hele. Asi tady nebudou mít lepší nabídku. No nebudou. No tak jo. Jdeme sem. Eseš. Tebe beru. Dva. A 100 padé. Beru. 6 lidiček jenom, ekonomy. Tak to vám nabídnu tady. Nabídnu vám first class. Na 147. Za 147. Nic lepšího tady není. Pět lidiček ekonomy. Pohoda. Akorát jsem si to mohl už označit dopředu. Šup. A jedem.
spojím, zkusím se vyškrábat k nějakým, já nevím, 60 až 80 mega. Potom začnu řešit asi to nějaký osazování a vylepšování a ten engineering další, to spolkne taky spoustu kreditů, pak uvidíme, co dál. Se počkáme na 5,5. Jsme mohli províst jump. Chladni, chladni. To dalo tankovat ještě taky, ne? Jo. Pryč a pryč.
Tak, kde pak seš? Sirius Atmospherix? Šup. Zase tam byli někde okolo nějaký piráti, už mě párkrát tady vytáhli z toho supercruisu. Tentokrát oproti delfínovi, kterým jsem předtím lítal, tam jsem měl tu nějakou ochranu proti raketám a všem ostatním, tak jsem to teďka nedával. Protože mi to ubíralo docela dost na skoku. Doufám, že mě nebudou otravovat. Ne, kluci pirátský. Kdo jsi z Inary v chatu aktivní? OK. Občas se dozví velice vtipné věci člověk z toho chatu ve hře. Stationu Sotisu je jenom jeden medium pet a velice často se člověku stává, že ho tam nenechají přistát z větší lodí. Jo, jo. Furt musí čekat.
Ne, v Robigu, tady. Robigo Mines. Tady mají taky zajímavý mise, stejně jako Bowser's Reach. Tady jsem, dokonce jsem měl jeden čas i za víc kreditů. Ale je tam jenom jedna přistávací plocha pro větší lodě, pro médium lodě. A většině člověk čeká, než ta loď odtamtud odletí. Tady se tankovat nedá. Tak, tady si natankujem.
Škoda, že má tahle loď takovou nízkou odolnost vůči tomu teplu. Třeba s tím delfínem předchozím jsem tam jsem v pohodě mohl zastavit skoro až vedle té hvězdy. A ten odolával poměrně solidně. Ono to asi bude daný taky i tou velikostí. Je prostě přeci jenom jak ten delfín menší, tak asi schytává prostě míň toho tepla od té hvězdy. Když to tady, jak je ta velká plocha, tak prostě hold. To zvládá trošičku hůř. Taky co jsem koukal, ty štíty tady mají nějaký minus 20 thermal resistant. Takže ani ty štíty asi prostě nejsou zrovna tepelně odolný dobře. Když nevím, jestli tenhle ten údaj není čistě jenom na laserový zbraně, jestli to má i nějaký efekt vůči hvězdám. Asi nalítnem trošku. Přímo za ním, aha, no tak to si uděláme kolečko. Už tebe uvidíme lépe. Myslím, že jsme zase něco pěkně vydělali. Tak až vyložím pasažéry, učím stream. Budu to dneska zabalit, ještě si půjdu dát něco k večeru a půjdu si lehnout. Jsem fakt dneska utáhnej jako kůň. Snad zítřek nebude tak náročný a budu trochu čilejší ten večer. Zase mě to vyplivlo mezi šutrákama. Jsem se fakt snažil si tak naletět.
Ono mě to možná vyplivlo. Aha, ono mě to vyplivlo asi z druhé strany u toho slunce po tom skoku, takže jsem vlastně přiletěl ze spoda. Dárkům čelem k frontám zády. Dupněte si a vyřešte Vánoce v klidu a z bezpečí domova na e-shopu s módou Zoot.cz. Soutěžte každý den v odpolední show Evropě 2 o dárkové poukazy v hodnotě 5000 korun. Soutěž a pohádkové Vánoce vám přináší Zoot.cz. Jdeme rovnou i dolů. To odezdat. 2,7. Děkuji pěkně. 230. Děkuji pěkně. A 247. Děkuji pěkně. No, už máme nějaký 40 mega zase. Dokonce 3 mega jsou tady pěkný. No jo. Reputace mi šla zase nahoru, tak už tady budou velice příjemné zakázky. Ale já už na to fakt skoro nevidím teda. Jo, 4.12. to je na Vánoce, to expiruje tohle sto. Že bych si do té doby poupravil trošičku už loď a byl schopný trochu i nějakýho boje a něco pro ně naskenoval tady. Status přátelský. Dopadně. Proč mi tady rovnou nenapíšou, co mi dají za odměnu?
Jsem sem nechtěl přece. Není to tady? Ne, ty chtěj. Abych jim tady donatil. Kristýk 08. Ahoj, vítej, dobrý večer. Tady o tom nic není, takže tady žádnou nabídku nevidím, kolik by za to bylo. Tady zmínka o tom taky žádná není. Rekorda, kde to je? Varogič systém. Svarogič. Thanks. A díky za ten follow. Svarogič. Pak seš, aspoň se na tebe podívám, když už mi nic jiného neřeknete. Ukaž to. Aha. Tak tam teda se nedostanu. Ale už je známá cena. Kolik za to budou chtít. Já nějak nejsem moc velký fanda běhání jakože s paňákama, takže jako já si vystačím z lítání a jsem tam přistání na planetě, ale jako jsem na to zvědavej. Pokud za to nebudou chtít miliardy. Kolik pak by to pro mě znamenalo skoků? 38, no tak to není zas takovej průšvih. Kde jsem teďka já? Počkej, hele. Nevykej mi. Šmaria, pano. Já jsem teďka v Robigu, dělám klasiku, že jo, autobusáka, farmím prachy. Robigo to Sotis. Tam a zpět. Farmím prašule. Tam by se teoreticky doletě dalo i v tom stavu, v jakém jsem teďka já, no, ale budu muset nafarmit kredity, udělat engineering a trošičku se vybavit zbraněma, protože jinak bych tam doletěl, akorát by si mě někdo dal ke snídani.
to v bublině, nebo je to až za bublinou někde? To bude někde v ní. No, na jejím kraji tady, to je. Tady pak jsem, tady jsem, Robigo, klasika. Jeden z nejvýdělečnějších systémů vlastně na pasažér mise klasický. V Robigu na Hauser's Reach nebo na... Toto je to druhý. Tady. Robigo Mines. Vlastně nabíráš pasažéry, že jo, a vozíš je do... Oh, děkuji. Děkuji za 100 bytíků. Vozíš je do Sirius Atmospherics, klasika. Takovej to prostě, když člověk fakt nechce dělat nic jiného a chce jenom farmit prašule, aby si mohl zlepšit loďku. Tak to je přesně to, co teďka dělám. Zrovna mi tady teďka přišla nějaká nabídka na nějaký skenování. Od jakéhosi záhadného cizince, od Mysterious Stranger. Na naskenování čehosi tam. Pro Anakondu si jdeš. Jo, pro Kondu asi půjdu taky samozřejmě. Protože samozřejmě se chystám, že budu chtít dělat nějaký průzkumy. A díky tomu jejímu parádnímu, když jí člověk protáhne tím engineeringem, tak vlastně tam má až nějakých kolik 70 světelných let. Má skok. Pokud ji upraví člověk vlastně na ten průzkum, tak jako je to zajímavý, no. Akorát hold potom není moc hodná do bojů a takových věcí, protože ona zase není moc obratná a jakýkoliv trochu zkušenější pilot ji rozebere během chvilky. Když je v něčem, co je obratný, jo. Stačí mamba, která bude osazená nějakýma klasickýma vlastně zbraněma s projektilama a z Kondy je během chviličky mrtvolka. No nic, tak tohle to uvidím, jestli se mi do Vánoc tady s tím. Si předpokládám, že do Vánoc to ale nezvládnu. Protože ten engineering je na hodně dlouho. To spíš se pokusím si vyřešit jenom zbraně a předělat si to trošičku, abych byl boje schopný a zkusím se tam
podívat i bez toho inženýringu. Bych si dal ještě jedno kolečko. Tam byla ta 3 milionová teďka. No, ona už mi zmizela. To je škoda. $24 milionů. Ale pokud se nepletu, tak ty mají furt tyhle sty, jak oni se jmenujou. Powerplay. Tam mám někde loďku. Tam je 15% sleva na lodě a mají tam i kondu. Přímo i tam, kde jsem byl. Když se nepletu, tak by to mohlo být někde tady. Jo, to je ono. Tady. Lion Cruy. To jsou oni. A tady zrovna v tom Diaguandri. Kde mám tu loď? Tady. V Ray Gateway. Tam tu kondu měli a je na ní 15% sleva. Já bounty hunting zatím nedělám vůbec. Já dělám pasažér mise, tam vydělávám na těch pasažér misích a až budu mít vlastně dostatek peněz a času, tak vlastně si proženu, protože já vlastně mám Krajta teďka MK2 a to si chci právě upravit, aby zvládnul částečně boj, aby zvládnul skoky aspoň kolem 40 světelných let. A potom vlastně pojedu průzkum plus nějaký bounty záležitosti plus pasažéry. Uvidím, jak mi to půjde vlastně nějak vyvážit to, čím to osadím, skoky a aby byl takovej jakože opravdu všestranej. No. Teďka to mám zaměřený opravdu hlavně na ty pasažér mise, že tam mám vlastně nějaký 3 moduly pro pasažéry v tom. A 3 2 7 3 2 7
Ruskum se SP Explorer. A co je TS Bohemia? Český e-shop. A SPčko měl docela solidní solidní doskok, ne? Máme. A drogerii máte? Máme. TS Bohemia CZ. Ten měl slušnou jump range. Kolik má? SP Explorer 38.19 upgraded, ale ten asi nebude. Jo, to je ještě bez engineeringu. To znamená engineering plus 10, nejlepší, to znamená to je 48 plus Guardian booster. Nějakých 58, pomalu 60 světelných let. To taky není špatný, no. Asi ještě jedno kolečko, potom to už zabalím, protože už fakt teda skoro na to nevidím. 2-3, 2-7, no to ven z toho. Ekonomii 7 lidí. Pěkně to. Dva, tři. Dvakrát dva, tři. Je tady něco víc? Milion sedmset. Ne, není tady víc nic. To znamená, vezmu ty 2-3. Jo, 7 ekonomy. Jeden tady byl za 2-3. Kam zmizel? Tady. Cesta naplánována. Back. Pikuju. A jdeme. To máme 4, 6 plus 2, 7. Nějakých 7 mega během, já nevím, zhruba 4 hodinky, ani ne, než doletím tam a zpátky. Úplně v pohodě.
5,5 a jdeme jumpovat. Dotankujem. Pokračujem. Teď si tady lízneme trošku paliva. Tak, chladni, chladni. Ale nejzajímavější úkaz, který jsi potkal zatím. Mně se stalo jednou, že mě to vyplivlo u nějakého pouzaru. Skok. To bylo hodně zajímavý. A potom se mi jednou stalo, že mě to vyplivlo mezi dvouma hvězdama, které byly tak blízko u sebe, že mě to málem uškvařilo. Že jsem skoro ani nestihnul odletět od nich. Takhle mě to vyplivlo a hnedka za mnou byla další hvězda. Detection. Nechte mě, piráti, nechte mě. Hlavně, ať mám klid. Nemám žádnou ochranu. Thank you.
Tak, vážení pasažéři, pohodlně se usaďte, už jsme skoro tam. Provoz nějakej. Obchodničení je tady asi taky v pohodě, no. Ta hra je v tomhle s tom dobrá, že vlastně nikomu nic nenařizuje, že jo. Prostě vývojáři přišli, řekli, hele, tu máš galaxii a dělej si, co chceš. Jak chceš rychle, jak chceš pomalu, prostě cokoliv chceš, tak si tady dělej. Chceš být pirát, buď pirát, chceš být obchodník, buď obchodník. Chceš být autobusák, jako třeba teďka jsem já. V uvozovkách, buď autobusák. Chceš být průzkumník, buď průzkumník. Tak, máme hotovo. Jdeme zpět. Kde tu jsem? Proč jsem Sotisu? Haló? No proto. Sem jdem.
Tak. Tady se nedalo tankovat, jasně. Se taky nepůjde dát tankovat, až příští teda. Si počkáme, až nám vychladne. SDčko, tak. Hodíme ho. Budeme mít skok s těsným průletem. Tankovat a potom už budeme v domovském systému. Lehce připejkáme. Úplně stejně jako tady. A to vám říkám, nevykej mi. To se na Twitchi nedělá, vykat někomu. Stejně jako na Twitchi, i ve hře jsem černá díra.
Hej. Haló. Nevěnuji se hře. Už toho byl málem malér. Jdeme to odevzdat. Rychlý prachy. A prosto pohodový. Dneska už to zabalíme. Zítra už budu méně unavený a vydržím trochu díl, trošičku víc řádit. Tak zajedeme si rovnou dolů, otevřeme si servis. Šup. 2.7, děkuji pěkně. Bum. Dalších 2.3. No, 7 mega doma, ani to nebolelo, během chviličky. Tak se mi to líbí. Tak, doufám, že tady budu mít zase na zítra nějaký další věci, no. Tady 2.5 mega, už tady vidím, jak mi tady skáčou pěkně nabídky. Super. Takže jo, tady to zapíchnu. Já vám děkuji dneska za návštěvu. Omlouvám se, že to dneska bylo takový krátký a unavený, ale fakt jsem toho měl dneska plný zuby. Proto taky dneska tohle z toho a ne žádný RPGčko příběhový nebo něco, nad čím bych musel přemýšlet. Uvidíme zítra ještě možná znova si dáme ještě tohle z toho. Ještě jednou a potom o víkendu, až nasadíme zase nějaký... Pravděpodobně nasadíme toho Witchera. Thronebreacher nebo tak nějak, jak se to jmenuje. Nebo ještě tam mám jedno RPGčko, ale pravděpodobně toho Witchera. Přes víkend a to nám na chvilku zabere nějaký čas. Takže jo, pro dnešek je to všechno. Děkuji za follow, děkuji za bitíky a zítra večer někdy se zase uvidíme. Tak jo. Ahoj.